Trénink je u konce, nyní jsi ready makat sám na sebe. Udělej inspekce, aby si pokračoval, high rank, větší peníze a nový outpost funkce. Teďko už si to hlídáš sám a už tě nepodporujeme finančně. Jakmile bude tvoje zařízení v dluhu, okamžitě bude ukončena činnost. Ty vole, tak takhle by měl hospodařit náš stát. Kapitola druhá, falešná pomoc. Tools byly doplněny, OK. Co mám novýho? Lopatu mám, ty pičo, jo. Tu můžu mít místo pláčidla, můžu mít celou lopatu. Gas pipe, munice a tady jsou ty moje peníze. Podívej se na Twitter Warhorse Studios. Bude to kýknout kam na telefony. Don't you guys have phones? Outpost management. S tímhle s tím počítačem si můžeš upgradeovat outposty, řešit daily upkeepy a checknout svoji statistiku. Můžeš taky najmout strážný, upgradeovat budovy a tohle to všechno. A koupit nový auta, abys mohl honit kriminálníky efektivněji. Tak tohle je tematická hudba. Už mi to tady vyjíždí. Jsem lieutenant. Kolik stojí upgrade? $600 na chajdu. Constable. Hail to the king, baby. Upgradeovat je můžeme. Submachine gun má pak a životy. Ale chce větší plat. Upgradeneme si budovu, ne? Warehouse a prison. They try to build a prison. Nic, upgradenu si budovu. Achievement odemčujem první investice. Hej, mě se prostě nenačítali achievement, když jsem to hrál poprvé. Maximální level, perception a i moje HPčka. No tak teď už bych přežil tu přestřelku. Pip pip. Creep upgrade. Yo chat, vítejte v MTV Creeps. Vítejte v MTV Creeps. Tohle je můj nový creep, pojďme si udělat showcase. Můžu si tady uklízet, můžu posedět, vole, už si můžu dát kafíčko dokonce i tady. Na talíři, banger. Mám opravdovou postel, jakože postel. Dvě okna směřující krásně na západ, takže denní slunko, perfektní. A fotka mojí celý rodiny a všech mých kamarádů. Pracuju v uhelném dole v Ostravě. Každopádně nabízím tohle sto za 12,500 na Žižkově. Kdo bere? Nějací studenti v chatu? Falešná pomoc, destruktivní elementy, velký déšť, heavy rain, arm smuggling stopped. OK, že budeme hledat query. Parísu. RK udělalo zradu, nasty betrayal. Co to zase je za songy? Photo Maiden v Sparkle of Photon. Co to do píči je? Protože to bylo za Hrvatsku? No to ne. Smuggler, takže 35. Temně hnědá, teda temně zelená barva auta. A rozbitý jedno okýnko. Čemu musíme to hledat velice pečlivě. Ten nález jak blázen, toto mi UK neblástí to ty kokot. Commodity embargo. RK a kriminální skupiny, vláda se rozhodla, takže jakmile je z Kingdom of RK, tak nemůže vstoupit. Jak poznám, že je z Kingdom of RK, chat. Skuty, dík za 69. Čau, protože jsem viděl Pulse od Warhorse a mám erekci, je to v pořádku. Podle toho, co jsem viděl, tak teda... Já nevím, sorry. Já fakt nevím. Nemám dušení. Jako asi jo. Vojto, nevíš, proč když dám do Google hledat KDC2, vyjede mi tvoje video jako druhé? OK, tmavě zelená, rozbitý okýnko, anebo 35. Tohle rozhodně není tmavě zelená, chat, že ne, tohle je hořčicová. Má rozbitý jedno okýnko? Ne. Budu potřebovat dokumenty. Sábík se rášta. My se chystají udělat hru o koník podle toho obrázku. Čet, oni se jmenují War Horse. Hele, toaleťák za 19, to je furt málo. Není on z toho. Kingdom, on je z Kingdom of RK, my ho nemůžeme pustit. Že jo? Kingdom of RK má embargo.
Takže entry regulations, on nepřichází, on nemůže vstoupit. Jo. Jo. Já ho nemůžu pustit už jenom na základě toho, odkud pochází, jsem rasista. Takže entry regulations neprošel, co dál? 3 kozy. Napočítal jsem 3 kozy, to je v pořádku. Jméno? Levon RDF. Lemon, Levon, Levon, 0.20.94 UT, všechno v pořádku. Jun je dobrý. To jste všechno v pohodě. No máš všechno dobrý, kromě toho, že je z toho království. Pojď mu ty kozy zpátky, bro. Spresi dík za roční, dorůst dík za 200, jajku dík za 50, děkuju. Nepřijde mi oblečení toho týpka na koni na 15. století, ve kterém se Kingdom odehrá. Možná to byla úplně nová hra, jsem zvědav. Jakoby... Ve skutečnosti ten outfit je z Bloodborne 2 a Dan Vávra dělá s PlayStationem teďko. Takhle, zeptej se sám sebe. Po neukončený hlavní lince Kingdom Come fakt by 6 let dělali na úplně jinačí hře, jenom proto, aby se pak vraceli ke Kingdom Come 2. Jako dává to smysl? Protože mě teda moc ne. Denied! Tohle ještě není konec. Jak není konec? Opovaž se ujíždět. Opovaž se ujíždět. Správně. Dan Vávra spolupracuje na novém Skyrimu. Přesně, on se konečně rozhodl. Justified refusal, správně. Tak. Čet, co to je za songy, kurva? Dobrá kára. Šum na ten spoiler! Ty píčo! Děda jede, ty vole, jak blázen. OK, máme vej 35, dark green, anebo rozbitý okýnko. To jste srolovaný, ne rozbitý, že jo? Tak, můžu vidět dokumenty, Pels? Co má dobrýho? Potatoes. Cíga za 2. Hej, toaleťák má za 9, to kupujem, ne, chat? Pr. A káva za 25 je taky dobrá, ne? Kupíme i kávu. A cigára za 20 jsou... Já nevím, to je pro mě přijde dost. Toaleťák a káva mi přijde, že je dobrý. Tak, dokumenty, mladý pane. Narozen 22. Kingdom of... On je taky z toho. To musíme, bohužel. Nurbek Jaksiev. Nurbek Jaksiev, jo, on má něco dokonce ještě jako tady, jo. Teda tady, chci říct. Šefe, já budu potřeba, že vystoupil. Jste vymaštěný bez mozci LULE, už jsem dávno v USA s Lukim a právě jdeme do bordelu, kde si dám za vaše ošuntělý prachy to nejdražší, jen dál posílejte peníze tomu dvojníkovi, ať mám co utrácet. Chat, přesto byste nevěřili někomu, kdo tady poslal 50 dono, ty vole. Chat, přece byste nevěřili prostě týpkovi, který tady pošle ty vole 50 a píše takovýhle sračky. To je blbost, vole. Tak, slow confirmed cargo. Ano, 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 ok, to sedí. Co jména? Jak si je dobré, jak si je jaký v pohodě. Tohle je dobrý. Validace je v klidu. No jo, jenže on je prostě z toho království, takže já ho stejně musím zamítnout. Ale píču arest, protože tady arest, tam nemá žádný drogy. Inspection is finished, hele bohužel. Ne, počkej, já jsem nedal kvůli čemu, entry regulations, teď, takhle by mi to dalo, že to je špatně. Ještě jsem se opravil, denied. Provojitost, mohli si podělat všem těm, kteří píšou zítra přijímačky. Čet, já přijímačky, když jsem dělal na střední, tak jsem z toho měl nervy, ale pak jsem si sednul
poslední 10 minut předtím, než jsme psali, tak jsem si v klidu sednul, vzal jsem si sluchátka, vzal jsem si mobil, poslechnul jsem si nějaký Marilyn Manson songy, v klidu jsem se vyklidnil, rozumíš mi, poslechl jsem si songoše, přistál papír, napsal jsem to jak frajer. A vzali mě na obě střední, na který jsem se hlásil, easy peasy. Do obou dvou v top 10, naprosto jednoduché, chat. Pokud jste jedničkáři, tak nemá, tak jakoby bych se ničeho nebál. Pokud nejste jedničkáři, tak je všechno špatně. Dobrý den. Chat, není to temně hnědá, má rozbitý okýnko, nebo moje 35? Rozbitý... Chat! Sasovec obecný. Well. Co to tam je? Kokainum. Prosím, vemte si tyhle peníze a nechte mě projet. Kolik nabízí? Ty vole, 300 páďo, ale čet. Čet, 300 páďo tohou. Jako 300 páďo, vole. Můžeš si vzít úplatek a pak ho stejně zatknout? To by bylo funny, kdyby to šlo, ne? Už má píchnutou gumu, lidi, do toho jsem nemlátil. Vystupuj. Jako tita pade. Ve skutečnosti už jsem 2 měsíce v USA a válím se akorát na pohaři a žeru si jako král za vaše prachy. Takže pěkně ty prachy tomu dvojníkovi, díky a drži. Čet, jakoby tohle z toho, co tady píše nějaký vtipálek, je kompletně fake. Double drogy. Ještě někde nějaký fat? Nevěřte mu, on nejede do New Yorku za účelem rekreace a návštěvy každého fast foodu, co u nás není. Jede tam fotit crack housy do své nové připravované hry Max Payne a dozajista ho nepobodají. No, za mála. Tak, zatknem ho. Sorry, dědo, ale převážet 3 balíčky kokainu, to je prostě slabý. Až jich budeš příště převážet 30 a mě dáš litr všimný, tak se domluvíme. Jediná tvoje chyba byla to, že si prostě myslel v příliš malém měřítku. Tak měl odvíst ten kokain a ty peníze a zrovna už i ty vězně bych měl odvíst. Ty vězně a kokain můžete odvážet libovolně, podle toho, jak zrovna chcete. Chat? Ada. Kolik to? Na starý kolena do uhelných dolů? Yes. Kriminálník byl chycen, inspection complete 80. A to nebyla asi perfektní, koukám. Protože jsem dostal jenom 80, ne stovku. Je tam ještě někde asi měl koks, co mu zapomněl vypadnout. Jojo. Tak já asi jdeme dovíst, ne, chat? Jakoby, jestli bude další kriminálník, já ho nebudu mít kam dát totiž. You are free to go, na ní píču. Měl oslepit si víc. Když mu to nevypsal. Hele, když ho zatýkám, tak ho prostě zatýkám. Tak, tohle to prodáme. Nějaký typ, co Warhorse odhalí 18.4. Tak to fakt nemám tušení. Chat, sorry, ale jakoby prostě se nedá, ty vole, to se reálně nedá typnout, s jakou hru by mohli odhalit. Fakticky může to být prakticky cokoliv. Může to být GTA 6 DLC, může to být third person akční adventura. Může to být hra, kde bojujete za práva zvířat a levičáků. Může to být remake druhý Mafie, tak jak ji chtěl původně Dan Vávra, to fakt prostě nevíme. Nic, můžete to oholit, modi, můžete to oholit, protože jedem. Marišu, padrodný už na bocka. Padrodníky je na večito. Já nemůžu? Co? Už nemůžu vystoupit, no už. No tak já vás tady zatím, já musím dodělat svoji denní práci, no. Doufám, že mi neutečou, ale.
Vy jste mi řekli, že můžu jezdit kdykoliv a pak zjistím, že můžu až po šichtě, tak jste kokotí. Čer, vy jste fakt laháři, to je neskutečný. Takže ještě hledáme Broken Window, už máme, ne? Proč to tady furt je, když už jsme jednoho chytnuli, co měl Broken Window? Nebo jich je víc? Nazdar, ne? Tak, ukáž mi to. Škoda, že na tu novou onlineovku od Warhorse nemám kamarády. Ano. No. Kingdom of Air. Hej, oni jsou všechny z toho Kingdomu. To je divertý. Pikret, Simonis sedí. OK. OK. Všechno je v pohodě, akorát je to ze špatný tý. Ale však nemá zboží. Jo, jaha, no jo. On jak nic nemá, tak já ho můžu pustit teda tím pádem, jo? Čet, proč jste to neřekli hned? Počkej, nekupuje něco. Bug of potatoes. I am a potato. Kamo, 55 za kávu, kterou jsem kupoval za 25, tak seš magor, vole. Tak seš píča. Hádej co, approved. Vojda v zásadě nepouští nikoho z Kingdomu, stejně jako své líky na Kingdom Come 2, čet, žádný Kingdom Come 2 neexistuje, přestaňte se mě na to ptá. Já nevím, o čem mluvíte. Neměl prošlej pasport, je v pohodě. Takže na koho ještě čekáme? Na toho, komu, na toho, kde je Dark Green, anebo má rozbitý okno? Tohle není Dark Green, že ne? A rozbitý okno nevidím. Veze něco? Zdánlivě ne, ale zdání může klamat. A probrotaj. Serhan Medvěd. Kingdom of RK, ale vypadá to, že nic neveze. Toto je dobrý. Medvěd. Není vypršení, není vypršení. Date of birth v pohodě. Če, takže po? Asi je v pohodě, ne? Jeď, bro, já ti věřím, hele, vypadáš jako klidnej chlápek. Sargasík za 54 měsíců, děkuju ti. Triple Six Lorde, děkuju moc, bratře, za 2 kilečka. Čet, můžu dostat 2TV, pro. Byl jsi povýšen. Chat. Inspection reward increased. Teď můžeš zavolat Vladovi a on přijede s jeho tools. Tak, a teďko můžu teda dovíst je, a nebo jít spát. A já jdu nejdřív dovíst ty kriminálníky. To zrcátko máš, aby ses mohl dívat holkám pod sukně. Jsou tady ještě furt? To jsou idioti, oni mohli utíct. Tak jedem. Jedeme, chat. Let's go. Pojďte, už si líknu všechno, bude to mít ofiko, český rabing, máš tam cameo a část bude v Praze. Vyloženě jsem nic takového neřekl. A je, už na mě budou útočit. Chat, proč píšete bad chest, když to jsou Raimiho původní Spider-Mani, čili to ještě před MCU. Vy jste to hltali, stejně jako já. Mám no, chat. Jako docela sás, no, če, docela sás, ty vole, se takhle jakoby tvářit. O, kurva! Vystupuj! Ty piču moje dveře. Počkej, přebíjím. Proč po mně střílí civilista, teď jsem nic neudělal. Ty vole, tohle je drive-by jak debil, chat. Polická bytlo! Dobrý, mám je. $80, dobrý, žijem. A zbylo mi přesně 69 nábojů. Kokain, jo! Kde jsou ty další mrtví? $30.
To jsou řidiči. A proč po mně střílel ten řidič, ty vole? Včera ho musel zabít. Ještě někdo byl, byli 4. Jeden poslední to koupil, kde? Jsem ho nemohl zastřelit, ty vole, na takovou dálku. To je on? Jo. $50, let's go. Jste tam? Super. Tak, so far so good. Kolik pak stojí oprava toho auta, protože... Podívej se! Moje ruka! Moje ruka! A prdel pozná se předově. Kde jsou světla? Hej. Počkej, co je tohle? Paráda. Ten řidič ti pomáhal, ti je sejmout a ty jsi ho zastřelil. Teď střílel do mě, teď jsem měl hitmarky ze zadu. Teď on je normálně, on je dělal ze zadu ten chlap, ty vole. Teď to bylo vidět, ne? Že tam prostě do mě střílí prostě. Čes, jste slepý, vole, nebo jako co? Mi dával backshots normálně. On vylezl a instantně mi dával backshots. Tak prostě jsem to musel zarazit, ne? Nepadalo, ty vole, že jakoby, že... Hrouby, jí za 21, děkuju za Prime a užívej si Fallout seriál, který máš zcela zdarma díky svému Prime předplatné. Jirko, díky za 250, děkuju. Pane, mám tady 2 blbečky. Ty vole, už mám $260, to je banger, če. Hej, kolik kurva stojí oprava mojího auta, protože mám roztřískaný všechny skla. Vypadly mi dveře. Tak, teďko ještě jdem na tu policejní stanici, ať tam střelím ty drogy. Doufám, že jsem si je naložil do zavazadlivého prostoru, ale jo, myslím, že jo. Sorry! Já převážím koření na planetě Arakrus. Kdy vás tam dostanu nejrychlejší? Mám to celý objíždět? Asi jo. Vám by určitě nevadilo, kdybych vás takhle objel ze široka. Kluky ho díky, 3 měsíce užívají Fallout seriál. Musíš se vžít do toho komunismu, auto funguje, tak jaká pak oprava? True. Čili je to trošičku nahlasovat ta hudba, mohli by se jí stáhnout. Jako jsem fanoušek Duny, ale chápete mě. Děkuju. Staráš se o to, či máš nějaký koláč, do kterého automaticky investuješ? A pak jsme mamince řekli, že ten koláč sníme. A... Já to řeším přes fond managery teď momentálně. Jednotlivé akcie mám, ale nemám v nich takových peněz. Protože aktivně to řešit znamená, že to bude táhnout k daily tradingu a na tom, ty vole, jsem se, na ten prostě stojí za píču vždycky. Píča! Třeba u krypta. Takže já to mám jako konzervativní portfolio. Když to udělá 10% ročně, jak jsem happy. Záleží, co je u tebe malá částka? No malá částka pro mě, to je jedno, co jakoby to... Koho máš ten fond? Super tajný, super soukromý megabanky. U gigantický národní banky z How I Met Your Mother, jak tam pracuje Barney. 10% ročně je konzervativní. Oproti kryptu rozhodně. Jako tady nára. Nazdar! Počkej. Páte? Hele, tady. Dal mi to i ten můj Cox. Jo, dobrý. Tak.
Čet, kokain prodaný, vězni dovezený, můžu jet pryč. A teď. Du. Let's go. 6% je konzerva. No s tím, jak rostou akcie a ceny, ty vole, jako víš co, to, že je oznámený, že inflace jsou 2%, je sice hezký, ale ty vole, podívej se, kolik kurva stojí věci od covidu, kolik stojí byty, abo kolik ty vole vylítnuly akcie od covidového propadu a pak od toho 2022 propadu. Jako, víš co no, ono je sice hezký, že ty vole český stát ti vyhlásí, hele, je to pohodě, je 2% ty vole inflace, ale platí to zhruba na nula věcí, který reálně ty vole kupuješ. Nebo ty vole, prostě jako je to takový, že hele, to já ti nevím, no. Pane Royal Protector, děkuji ti za 18. Pane Tattoo Boy, oh shit, jí za 50, čus, ne? Pre nebyla deflace, přesně. Navíc hypotéky se vrátí, Česká národní banka už ty vole seřezává úrokový sazby, takže hele. Ono to zase vylítne. Jídlo objektivně zlevňuje, no, ale jako ty vole. Ty ceny nebyly příjemný. Čas jít spát? Máme všechno hotový? $11, podíváme se pak, jestli budu něco upgradeovat za tyhle těžce vydřený peníze. Krupík! Majo, děkuju za 16 měsíců, Primíčka! Doporučuju mrknout na Fallout seriál, protože proč? Máš ho totiž zdarma! Wake up! Wake the fuck up, soudruhu, máme nový den. S akcí mám cca 5% měsíčně, takže 60% ročně, to je dobrý, ty vole, to je konzervativní portfolio. Viděl jsem oznámení Warhorsu o nový hře, nevím vůbec, jaká hra by to mohla být, neptej se mě vůbec na nic, mám podepsaný NDAčko, nemluvím s tebou, nemluvím o tom. $13, abych měl Kaidu. Větší warehouse, větší vězení. To bych potřeboval, ne? Personnel, Moskoviče můžu najmout. To je personal story, Kovalsky. Kovalsky? Který je ten, který hlídá vězně? To je on? Prison guard, jo, tak toho najmu. Konstábl Moskovič. Budeš to oznamení streamovat? Nemůžu, jsem v Americe. Nemůžu streamovat to oznamení 18. protože jsem v Americe, takže sorry. Bohužel. Jedině až přijedu. Ja pierdole! To je bober! V Americe nemá internet. Ne, ale v Americe, já tam jsem na dovolený, ne proto, abych řešil videohry. Navíc tam budu dělat IRL, takže... Broken window, furt mavě hnědá, cargo list a stále commodity z Kingdom of RK jsou. Če, co to je za hudbu do píče? Tohle je jako hudba, vole, která by hrála prostě na hranicích sovětského státu. Tohle to definitivně není zelená. Vypadá jako, že mu je 35. Ne, to už tady není ani, by musel být rozbitý sklo. A to nikdy nevidím, že by měl. Mohu mít vaše dokumenty, pane? Má kozu, ale je z Kingdom of RK, takže automaticky nemůže jet. Moje rodina je v nebezpečí, musím tudyma jet, abych splatil svůj dluh. Prosím, puste mě dovnitř. Co můžu mu věřit? Co můžu mu věřit? A jde do píči. Nebudu opouštět, chat, ty vole, co když žádnou rodinu nemá, chce prostě vystřílet, ty vole, můj nádherný stát. Chat, vy reálně, když na novinkách píšete v komentářové sekci, prostě žádný migranty, vole, starejme se nejdřív o naše děti a o náš blahobyt, vole. Ale tady byste ho pustili, tak jste blázni, ne? Tohle je expirated. Takže má za prvý tohle 100 plus entry regulations. Jinak všechno sedí, podle mě.
Ne asi, nakolik si cení bezpečí rodiny? Nech si ty kozy a půjdu dál. To je kůmerský stav. Já si udělám biznis a pak ho zatknu. Toaleťák za 18. Počkej, on kupuje kafe za 10, na tom udělám profit. Davaj! Enjoy. On za srp na iDnesu píše, může to být úplně nová značka pro nevysokorozpočtové hry bez draku a černochu už se dnes vyvíjet neplatí. Nevyplatí. Klasický Honza Srb. Udělá 10 kůmerských prostě, udělá 10 článků o velikosti poprsí hlavních hrdinek. A pak social commentary. Ahoj. Tak to jako Honza Srb zajímavě, ty vole. Honza Srb zajímavě mlží. No nic, inspekce je dokončená, ale bohužel, pane, vy jste denied. Jaký to den, what a day, what a lovely day, myslím. Čet, sorry, ale jakoby slušně řečeno, jeho rodina mi je u prdele. Tak, perfektní, $130 už mám teďko za perfekt. Oh, jo, já miluju tučnou vůni peněz po ránu. Děkuju, pane Big Brain, za stovečku, děkuju. Čet, co to je? Hej, já jsem fakt doufal, že když zapnuje média share, tak budu mít krásnou sovětskou atmosféru. A místo toho mi tady hučej výbové a nějaký zasraný dub. Čet, já už fakt nevím, no. Smažený šnicel, děkuju ti za 3 měsíce. Šnicel smažený, dělá děti blažený. O.J. Simpson, sad G. Píšeš sad G na vraha. To nechápu. Dělej svoji robotu, there is nothing illegal. Aha. Warhorse League, čet, to není League, když doslova to oznámí. On to ale neudělal. Aha. Aha, čet. Ty vole, tohle je divný, tohle je tmavě zelená, že jo? Ale já nikdy nevidím Gangsta Signs. Vidíte někde Gangsta Signs? Poslední Horse League. Horse League byl u Forsena, no. Když ty vole na to kliknul a byl tam to koňský péro. On to neudělal, byl jsem to já. OK, čili. Byla poptávka po sovětské hudbě. Pepe Loud. Hail to the king, baby. Mohu mít vaše dokumenty, pane? To není zelená, to je spíš modrá. Čet, jste barvoslepý. Vaše partia lže, kam odsuže? Mám tě zatknout, vole. Mám tě zatknout, píčo. Valerian Uzun. Proč se jmenuje Valerian, ty vole, a kde je jeho město tisíce planet? Kde je jeho prostě planeta tisíce měst, anebo město tisíce planet, jedno z toho. Všechno je v pořádku asi, no. Cargo nemá. Má to pod autem. What the fuck, chat, všichni do zbraně, chat! Poplach, poplach! Chat, oni útočí! Čet, okamžitě se schovejte, jsme pod útokem. Musím se schovat. Zavři. Zavři! Dobrý. Dobrý, žiju. Moment. Polícka by byla... Počkej. Dobrý, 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 jsem krytej, jsem krytej, jsem krytej. Dobrý, je kept. Dobrá broka, tu si vezmu. Kept. Ty vole, měl má jak šiltovku, jak Viktor. Pojď. Dobrý, 2 kept. 3 kept. Ještě jeden zbývá. Počkej. Ty pičo!
kamo zastřelen jak Max Payneovi. Oberánkův gang. Smuggling, arm dealing. A Bloodfist, anti-government resistance, jasný. Tak, dobrý, přežili jsme chat. A dostal jsem i docela solidní peníze za to. A to jsem ještě nepolútil. Kokain, ano, děkuju. Další náboje, děkuju moc. To šlo dobře? Tak to fakt neudělal. Dokonce o tom napsal i knihu, jak by to když tak udělal. Jmenuje se If He Did It. To je jen náhoda. Ano, to je velice náhoda. To je fakt super sas chat. To je jak ten frajer v Liberci, co 20 let zpátky zabil svoji manželku a normálně jí zazdil pod vanu ve vlastním bytě, do kterého pak šla televize a on nahrával rozhovory a prosil jí, aby se vrátila, že ji někdo asi unesl. S tím, co byla v tom bytě, kde nahrávali ten rozhovor pod vanou. Nevím, no, čet, jakoby. Jako taky to vypadalo, že to rozhodně neudělal. Hej, kamo, ale do píče, čet! Přeji pěkný večer, d. Děkuju, pane GLDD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 
50, děkuju. Hail to the King, baby. Oh, to je tenhle song. Týpek ti ujel? Asi jo, no a tak to nebyl můj. To je tenhle song. Už jsem si vzpomněl na to video. Tak, tadyhle scén určitě není Dark Green a nemá ani rozbitý sklo, nebo jo? Tak, co tady máme dobrýho? Emek Vilkov nic neveze, má světlo zadní rozbitý. Shit, a je to sas? A se nepočítá jako sklo, ne? Nebo jo? To se nepočítá ale jako sklo, jako window. Imho. Já se nemůžu hnout. Já jsem tu chycenej! Hej, já nemůžu vylíst. Ok, už dobrý, už. Na stropě jsou drogy. Čili vy jste tak funny. Čili jste tak neuvěřitelně vtipní. Už jsem vám to někdy říkal, jak vždycky překvapí váš vtip, že vždycky se prostě lul, že po každý lulnu. Nesedí mu dokumenty. Emek Vilkov. Do Květná, to je v pohodě. Když má všechno v pořádku, co mu nesedí? Co je v tom balíku za Top Dono? Když napíšeš vykřičník Top Dono 2024, tak je tam lík. Je tam lík jako je novej Warhorse lík. Napravo je pitlíček. Jaký pitlíček, chat? O čem to mluvíte, kurva? Teď ty drogy jsou velký, to je vždycky vidět, tady není nic. Chat, tady nikdy není žádnej fed. Tady byl, že není žádnej fed. Tenhle ten děda, já ho tady obtěžuju úplně zbytečně kvůli vám, idiotům. Můžeš jít. Jo, byl tam, já mám pitlíček v mojí pravý ruce. Čert, vaše pateticky malý koule mě vůbec nezajímají. Zase se uklidníme, jo, če? Máme tady práci.
Máme tady práci. Teď zjistíme, kdo z nás měl pravdu. Peněženka je kožená. Peněženka je z pravý kůže, handmade od české firmy Vasky, co dělají i skvělý kožený boty. Plus má custom vyrytí, ale ražbu mýho loga. Plus vevnitř mají to Vasky. Jsou to Češi, je to česká kůže. Jakože z Čechů. Jakože prostě opravdu z českých lidí. Pane Máraz, dík za 44 měsíců. To je Máraz teda. Přihodil nový příspěvek na Facebooku Dana Vávry. Dole. A tak tam má jenom to Kingdom Come, ne? Že už se vaří nová hra. Před 10 minut tam je New Game Reveal. Je tam týpek na koni. Warhorse Studios zcela jistě. Tam bude dubbing day one určitě. Názor na Hamilton Dune hodinky. Byly na premiéře, takže jsem se na ně podíval ještě i zblízka. Mně se nelíbí ten trouhelníkový pár. Na to, že za ně chtějí asi 60 táců, tak prostě... Goofy. Je někdy Top Dono pod 2K na konci? Někdy záleží, tak jako je celý rok, že jo, takže... Z těch třeba 350 balíčků se občas poštěstí. Cargo. Kozo. Unpack the koza. Atric. Akrovrotár. Čet. Co to je zase? Ok, ten je z Akaristánu, to je v pořádku. Není mu náhodou 35. Ne. Jedna koza, to sedí. Prokopy Marovsky, to sedí. Prokopy Marovsky, to je v pořádku, to je dobrý. To je taky dobrý. Tak já si v pohodě, ne? A chceš něco koupit? Toaleťák, ale za menší cenu. A nechceš koupit Cox? Mě se na mě podíl. A, můžeš jet. Tenhle chlap je určitě zvolený. On má Chiro jak Maynard, já ho pustím, čet. Já mu věřím. On má Chiro jak Tool Frontman, to znamená legitimní osoba to je. No, pro přáják. Ano. Poslejte to mo. Ať vy to práci a máme tady posledního dneska. To už to bude ale chvilku trvat, než udělám další level. Čet, tenhle týpek je vrah. Podívej se, jak vypadá, tenhle ten je sas. Akrofrotaj. Vyčítek, já se na mě podíval. Date of birth, tak tomu není 35, 100 pro. Proč bych zadal někoho, komu je 35, když ho tady nemá napsaný očet, jsem hloupej. Spíš musím zadat, jestli nemá rozbitý sklo. Ne. Cože? Co jsi říkal? Nějaký problém? Veze něco? Če, veze něco? Ne. To je ruský Ted Bundy, Nuretin Rakhmanov. To je dobrý, 30. to ještě jakž tak se tam vejde. Vypadá to, že je v pohodě. Jako kargo nemá, takže... Co trading? Tu ale ťák za 18, jsi asi posral, ne? Vodka za 40. Kufr je vepředu. Čej, pán, snad jsem hloupej. Vole, snad vím, ne? Asi, kde to má kufr, tyhle auta, tyhle. Inspekce je finished, approved. Péro Smrade, díky za novýho, ne pardon, to je za 100, to je stovečka, ne novej sub. Chat, přivítejte tady Péro Smrada 01, označte ho v chatu. Ještě už streamujeme 3 hodiny. Skoro smrdí tím, že čas běží rychle. Když se člověk dobře baví. Máme $1,800, co budeme upgradeovat, chat? Máš svůj creator code ve Fortniteu? Nemám, rušili mi ho a nemám ho obnovený, ani to. Zvoleným chlapům jsem řekl, že jenom trošku blouvlení nemám. Tak jsem si jak na to přišli. Hele, kontraband jsem skoro žádnej nezabavil, jenom jeden koks, vězně nemám, takže teď jdeme rovnou spát asi, ne, chat? Proč bych měl mít plnou ta škůlení? A oni na to, no, ty jsi fetě? Ne, to je správný. Já si dám kapacitu, ať si mi sem vejde ještě jeden vězeň. Pak budeme převážet všechny tři, ha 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 ha. Vylepšit auto.
to auto na honění kriminálníků. Creep upgrade, jsem si ještě ani nezvykl. Kovalský, potřebujeme Kovalskýho? Tohle je sniper, že jo? Tohle je border guard. Vehicle. Za 600 zlepšíme maximum speed a tohle stojí na nahánění. Fakt to chci upgradenout? Všichni vytáhli pistole, nechci na mě. Řekli. Proč tady cápek napsal dobrý večer chat, ale lidi mu na to odpověděli gnn, kam on má zdraví, on nejde spát, ty vole, kdo chodí spát ve 21.50? ZZ. Chat, říkal jsem, že tam songy, co to je? Ty pičo, to je Warrior Within. Tady máme vymaxováno. No zbyly mi 3 killča. Takže jdeme spát? OK, jdeme spát. Infere, dík za stopáďo, pane, děkuju ti. Skoč do mého pelíšku. Že až budete chtít Far Cry 3, tak si řekněte. Optimálně 2500 donatem. Teda, chci říct. Hej no, 82 jsme 82 dolarů v profitu, i když jsem upgradeoval hodně. To je dobrý, ne? Pláneš někdy Subaton? Subaton je, a teď budu citovat Melikara, protože s tím soucítím, jedna z nejnudnějších věcí, nejnudnější věc, kterou můžeš ve streamu udělat. Život je na houbách a musím říct, že ten stream je tak tvarevný. Zdravím mámu, jsem OK a jdu spát. Jsi konstantně online, což je vyloženě prostě v obrovský množství jako kvantity, na kterou nemají ty vole slušní, vydělávající a studující lidi stejně čas, na úkor kvality. Málo kdo udělá fakt zajímavý subaton. Takže ty vole, pro mě to je jako způsob, jak vytřískat ze svých diváků co nejvíc peněz, to jako chápu, to jako respektuju. Ale mě to jako moc nedává smysl. Mě vždycky, když se tady někdo zeptá, hele ty vole, až vyjde GTA 6, budeš 24 hodinový stream, a říkám, proč bys to chtěl? Proč bys to jako kurva chtěl? Proč bys si chtěl, aby tvůj streamer i ty jste byli brutálně unavený na hru, na kterou čekáš 10 let? Chápeš mě? Dopis, ty komunistická špíno, kvůli tobě se moje rodina jen tak dostala pryč naživu. Když banditi přišli a zjistili, že nezaplatím zpátky, tak vyplak zapálili moji chajdu a zabili mi psa. What? Čet, za to já nemůžu. Čet, za to já nemůžu. Stát řekl, že ho nesmím pustit. To sedí celý den obyčná. Ona nás všechno sedí i varčí vývoj. Cuky měl sabaton, co trval přes 2 měsíce, no a v jednu chvíli tam měl asi 4K sabu. Jediný, co to mělo jakoby za následek bylo, že tam měl asi 200 lidí, který ty vole tam dívali na to, jak je strápený z toho a vypadá totálně vyflusaně, což by vypadal každý po takový době. A borci, co mi tady spamovali, jestli se už ty vole začínám bát, že už nebudu jednička na Twitchi, říkám ty píčo, no. Takže jo, jako no. Ale na Kingdom Come 2 bude 24 hodinovka, že jo? A jak já říkám, já prostě stejně, já opravdu v tomhle tom držím basu s Melikarem. Proč bys to chtěl? Je to napíču pro tvůj cirkadiální rytmus, je to napíču pro tvůj balans, je to napíču pro tvůj enjoyment, jenom z toho, že to sleduješ, jo. A je to napíču i pro toho streamera. Je to prostě akorát farmení, hodin v ten den, kdy to je žhavý, pro maximalizaci příjmu. Jinak je to fakticky... Hele, 12-hodinový otvírák z nový hry, chápu. Ale 24, hele, ty vole. Prostě reálně nevidím to tam. Ta 24 prostě jakoby je jenom jako třeba, já nevím, když to chceš udělat, že máš nárosky nebo nějakou jako challenge a dát tam různý hry, který jsi už třeba hrál, ale ne něco, ty vole, na co se prostě těšíš. Nedává to smysl pro český streamy, pro international to dává smysl. Jo, ale jenom protože chceš nafarmit ty čísla a co nejvíc followerů v ten den, kdy nějaká hra jako GTA 6 nebo něco vyšla. Jo.
Rozhodně ne proto, že by ty vole si to užíval a chtěl jsi opravdu tam být takhle dlouho. Zítra dělám přijímačky, potřebuju držet palečky. Nesmím to posrat, jsem tam jako zadavatel. Já jsem naposledy 24 nebo nějaký 18 nebo 20 hodinový stream dělal, když vyšlo Diablo 4, protože Diablo 4 je něco, co mě jako nezáleží, jak moc si to jako užívám, to prostě chceš grindit, to je jako OK, to ještě chápu. Tak tam jsme to jako jeli a bylo to v pohodě. A pak jsem to dělal, myslím, předminulý narozeniny. Tak jsme dělali 24, kde jsme hráli House Blast a další věci a tohle z toho, ale ty píčo, byl jsem fakt unavený dopoledne a tohle z toho, jel jsem tady tyhle energetiáky, tohle z toho všechno a prostě Mad Monk a měl jsem dost. Pak byl ještě Glumaton a zase, hráli jsme Gluma do 8 do rána, takže v 8 ráno tady prostě spamovalo prostě pár lidí, kteří tomu z toho byli vytlemený nebo začali vstávat. A já jsem pak šel spát, stál jsem na píču, vyspal jsem se na píču a ten stream večer pak byl na píču, protože logicky byl z toho podrážděný a tohle. Kdyby jsi to rozdělil na 2-6 hodinový, tak to bude mnohem snesitelnější. Ještě podle dáme Dark, Green a Broken. Proto se potom dává rozbitý chat, rozbitý sklo. Tenhle týpek pašuje, stopro. Ten tady něco má, stopro. Ven. Ven! Čemu chcete 24 hodinovku? Stejně 95% z vás usne po 4 hodinách. Druhý den budete v práci nebo ve škole a večer zase budete otravní. Tak to budeme mít na těch sudech asi. Jako 24 dávají smysl, když seš, já nevím, vole, opat nebo někdo, kdo prostě... Když to seskládáš tam hry, co už byly a dáš třeba nějaký challenge nebo něco přes víkend, jako prdel. Ale na novou hru, na kterou se těšíš, že chceš si ji užít, mně prostě nedává smysl se držet takhle dlouho vzhůru, jenom prostě proto, aby to... Chápeš mě? Kamo, kde má ty drogy? Je ten fet? Vole, to je opravdový zboží. Kamo, on normálně má rozbitý to okýnko a nikde nemá ten fet. Ty vole, tohle je sas. Tak on je asi fakt v pohodě, tyjo. Já tady vůbec nikde neby... Aha, já neměl špatnou baterku, počkej. Já jsem měl špatnou baterku možná, ne? On není po... No, okej. Okay. Tady to ne... Má světlo rozjebaný. No to jo, ale v ničem jako není, nic není označený, že by tam něco bylo. Tak aby tohle zatím nemusíš nálašovat, tam ještě nejsme. Aváju. Hail to the king, baby. To je divný, ale já tady fakt jako nevidím nic, co by bylo sas. Tak bude asi ještě někdo jiný, kdo má rozbitý ty vole to. No nic, tak papíry a jdem to čeknout. Na tryč. Kokni pod sedačku spolu SC. Dobrotaj. Nic tam nenajdeš, proč je tak agresivní? Však agresivní ohledně toho chat. To je docela sas, ne? Ty, ale tady fakt nic není. Tak. Potvrzený, jo, ještě musím dát potvrzený cargo. Protože ho tam nějaký frajer mrdá 2 hodiny. Čet, a proč by vás jako mělo otraštvát, že ho někdo mrdá 4 hodiny, nebo 2. To nechápu. 4 biohazardy, 1 cucumber. Algirdas Jonatis, tripku PVL, tohle je dobrý. Počkej, ale tohle je RK.
a z Kingdom of RK stále nemůže být žádný import. Takže já ho stejně nemůžu pustit, protože entry regulations. Věk nesedí. Jak to myslíš? Jakože je moc starý? Ne. Okay, nemáme něco na trade? Ne. Má to jeden den prošlý. Jako, jak může 31. nebo 30. srpna být prošlý, když je 23. dubna, chat? Chat. Váš problém s číslama je fascinující. Můj jediný problém s číslama je vyjádřený v donatu na 500. Můžeš jít zpátky do vehiklu. Naskládej mu to. Ty okurky voněj. Inspekce je hotová, nepouštím tě, protože seš z RK tady, dle tohohle z toho a vezeš kargo. Tohle není konec, bude se snažit uvíst. Jo, to byla hodně dramatická otočka. Perfektní infekce, jsem dobrý. Všechno je v pořádku, chat. Kolik ještě dneska aut? Dvě? OK. Ty vole, co to je, kurva? Sorry. Uvávrej zajímavý příspěvek na Instagramu. Chat, jestli to je prostě jenom fotka tý nový Warhorse hry, tak to už jsme viděli všichni. Já mu zase rozbitý sklo. Tenhle už musí něco mít, to mi neříkej, vole. Že tady najednou všichni začali jezdit v rozbitým. Já nic nevidím. Dobré, vylez. Já už... Chat, to že mají všechno... Tohle už není možný. Chat, kde jsou ty drogy? Já nejsem schizo. Já nejsem schizo, ty drogy tady fakt jsou někde. Če, ty drogy tady opravdu někde jsou. Já je najdu. Ty drogy tady fakt někde jsou. To není možné. To mají jako všichni rozbitý skla, ale nikdo nemá ten fat. To je život. Patrik, akrobrotář. Kravíčko a grill. Je tam to varí, je to barství, padrotní, to poku a da terory. Je to jak se bujda. Chat. Chat. Tohle je teprve song. Viděl jsi, co Vávra posílá na ICQ? Ne. Jsi vážně krutá kos. A kůž... Tohle je dobrý. A jak to dává... No tak asi je všechno fojt. Tak jeď, no, ale jestli ty vole, jestli tam byl nějaký kokain. Zavři si ženy dvířka, prosím. Teď Sterak ještě nehraje Kingdom Come 2, a kdyby jo, tak jako ty vole. Čili by Sterak ještě dneska zapnul Kingdom Come 2, tak podle mě dostane 50 000 donatech. Ne, počkat. Vždyť neseděl datum WTF. Čer, vy jste totální kokoti, ty vole, vy byste nikdy nemohli, kámo, reálně, vy jste nikdy... Já se s vás mimo je poseru, ty vole, mě by fakt zajímalo, jestli jste někdy v životě byli třeba na letišti. Mně přijde, že vy vlastní pas otevřete a... Počkej, tady píše datum expirace 2027, ale dneska je duben 2024, mě nikam nepustěj a pojete ty vole normálně na úřad pro novej pas. A já stále zkouším řád se v září tvé. Až jsem vážně s tebe zdravý. Okej, okay, tenhle už musí 100% dealovat. A? Mám to. Mám to, chat, mám to, zbraně. Jsem to říkal, vole. Říkal jsem, vole, že to najdu, ten fat, chat. Ty píčo. Dávaj. Co ještě? Komu kolik to veze? Okej, okay, vystupuj. Ještě bude něco vevnitř.
dneska si kůle fakt sám. Wow, wow. Cítím, že nevylezou ven, když je řežeš tady. Mala by, no to. Další. Hubky, dubky, to je moje. Co dál? Tohle taky. Další zbraně. V tom autě je víc fetu než auta. Hej, oni nějak museli... Oni museli nějak měnit to nastupování a vystupování, protože je mnohem horší, než bylo předtím. Mně přijde, že to změnili a je to horší. Ty vole, další! Tři! Če, ten frajer, ty vole, byl schopný tady vyzbrojit malej stát. Hej, já... Kamo, co udělali s tou hrou? Ty nemůže... Já prostě nemůžu být ven. Ty mačkáš VASD a nic se nestane. Dřív to šlo mnohem líp. Já se nedostanu ven. Já se prostě nemůžu dostat ven. Je to horší, dostal jsem se asi 5 minut ze zadních sedadel u malého auta. Já se nemůžu. Já nemůžu ani na další sedačku, i když je hnedka vedle, ani sem. To je sračka, kurva, co s tím udělat, to fungovalo. Nezmáš něco jiného než VSD, nic jiného ti nepomůže. Shift nic nedělá, kontrol nic nedělá, X nic nedělá, mezerník, nevyskočí z toho auta. F-ko aky ne, můžeš zavírat, můžeš odevírat, prostě jsi loknutej. To co? Hej, je tady někde udělat, jakože si tě respawne postava? Ty musíš až úplně tady dolů, jinak tam prostě... Já nevím, co s tím jako udělali. Tak, každopádně zavíráme. Počkej, kontroloval jsem mu motor. Už jsi viděl, co dám na LinkedIn, chat, prosím. You are banned! From this country. Hail to the king, baby. Chat, zahrajte mu. Hele, ale už má velký vězení a má tam i kérky, teda ty, má tady i... Why? Animals hate, go to hell. Fuck police. Už jsi viděl, co dává Vavrna lidé CZ? Jak říkáš? Tak. Kamu, podívej se těch zbraní, ty píčo. Nebyl jsi dnes v Plzni ve fanshopu Viktorie Plzeň? Če, prosím mě ptá plzeňský Peaky Blinder ve first chatu na tohle. At Maturo. Chat? Byl jsem odhalen. Pěkný večer přeji. Jak se těšíš na DLC nejlepší hry všech dost? Jo, ha, já myslel, že... Jo, ha, já myslel, že to Kingdom Come DLC. Tohle je tmavě zelená, chat? Šolem. Ty píš, to ten toho má. Aj, je, je. To stejně budu potřebovat, aby to vyložil. Ale píču, plejt vám tvým časem, ty zmrde, drž hubu, vole, a nech normálně mě pracovat. Hodím si vystup, já dílo projdu. Co jsem ještě nepočetl, mám všechno? OK. Nic. Nic. OK, cargo vypadá v pohodě, můžeš mu ho hodit zpátky. Pane Wacker, díky za 76, steroide, díky za 11 měsíců. Patriku, díky za 100, děkuju.
Ta papíry a jdeme se podívat na ten zbytek. Budu je potřebovat zpátky. Ty vole, ne, tak já si žeru, vole. Refrigerator, ano. Cement, 7x, ano. Gas range, 3x, ano. Toaleta, 1x, ano. Detergent, ano, 1x. Flammable substances, 1x. Vypadá, že jsi v pohodě. Tulkin Murad, seš. A co cool pasy, taková zajímavá barva, že jo? Čer, víte vy vůbec, co je to pasy, pane redaktore? Ne. Kunda. Dobrý. Všechno je v pořádku. Můžeš jet. I am off, baby. Nečekoval si auto? A nic nemá, vole. A mě on není v reportu, že jo? Auto jsem čeknul pořádně a nic tam nebylo. Co tam bylo? Tam byla bomba? Ne, dobrý. Muzika, otazník. Čet, vteřinku. Perfect inspection, dobrý, jsem v pohodě. Tak, co tady máme z další za songy? Čet, ten další song, co tam je, se vám bude určitě líbit. Viděl jsi, jak to hrál Casey Oak? Jsem se z toho zechcal. Určitě to hrál super stupidně, protože... A super ADAD a super stupidně, protože... Jakoby TikTok je TikTok, já bych to dělal stejně. Dark Green, je tohle Dark Green? Mně tohle nepřijde moc dark teda. Jo, samík se nastavit. Nevidím ani píču, nic nemá. Orgán. Mně nepřijde, že by ty vole frajer vypadal jak orgán. Ke ten ještě nebyl. 17. sorry bro, ale máš to prošli. Nedá se nic dělat. A to, že máš XD tady, ti jako nepomůže už. A tohle máš taky špatně. Takže tak no, takže sorry, ale jet nemůžeš. Denied. Tohle ještě není u konce. Co, zautočíte mi znovu na outpost, kamaráde, s touhle zbraní já střílím jak absolutní mega frajer. Papa, papa, nezavřel jsi motor! Nezavřel jsi motor! Čet, pro jsme skončili. Čet, měl bych to dovíst, máme docela dost zbraní a máme jednoho zajatce, mám to převíst? Uděláme si zajíždku nebo nechcete?